Il est passé. Oh. Merde les gars, on se met déjà. Y'a de bolet dans la pomme. Tak jsem taky na boxu. Já už se nevrátil, vole. Kam on vyhodl tak rychle, že ty k***a. On spadl někam dolů. Na mě. Já nemám co by to šut. Stej. Poprav, skutíč. Mrti. Máte pet? Já chci žít, jo, vyhoda má. Já nemám pet, halo. Věděl jsem, jak ho pereš. O, flopne 4, let's go. A nazdar tady. Ne, Persi, tak to mi okamžitě odevzdej, vole. Dostal jsem tě zvednul, mám modrej. Odevzdej ty kundo! Co? On za mi spas, že jsem vola. Jsem se posral, ne? Až tady budu zvedat a ještě vám ti rád spas. Dám ti flopra možná tak. To jsem to dělo. Jako to by jo. A tam je slur track, ale vyhle jde p***us. Ježíš, aha, tak to byl mega dobrý vyhle. To potřeba, tak? Na. Antony, čau, Antony, čau. Pomoc. Asi chcítni na to trio, viď? Na. Čo sa bych... Ale, no proste Antony. On ťa ani nepušil, když vyl... Ježiš, co to je za k***? Vyl zase farmy jako fragy. Ja nechám resnout. Na. Máme ti rady. Tady jsi mě to, halo, jsem tady. Tady to. Už ho tam udělal, kinko. Pickaxe jsem mu dal za 20. Fully bullet. To chargeuješ. A tady se na něj půl hodiny čekám. Dej mi flopra. Dej mi flopra. Oh, no, dej mi flopra, byl tam. Co? Dobra. Na, nebuď sku... Okej. Tak ty jsi jak nac, ale... Bacha vylete, on je nebezpečný. Super, peace control, Kyle, dělej. Call me f***ing peace control, Kyle! Hej, kdo má ten klip, puse ho prosím. To mám cír? Aha. Call me fucking peace control, Kyle. To mě do piče. Jste tak dobrý do piče. On pednul. Vyhle to. Ježiš. To je bomba. No on tam hrál proti Kylovi. Puste, pásím mi Biga. Pásím ti pet. Tam jsou ty kci. Však tam byl Big, vole. Tam byl Big, vole. Vzal jsi ho? Ne. Ležeš. Však máš to na sto. A? Bumben. Kámo, mě bolí záda. Počkej. Já jsem furt světlušky. Ježiš, drž p***. Jo, tak je začni střílet. Ty seš legit brain dead, ty potřebuješ světlušky, ale okej, okay, jsem ale začneš je střílet prostě. Kámo, ten týpek je crackly by the way a jde mě pušat do boxu, vyjel to. Tak ho zajeb, prosím tě. Ty jsem n***bal. Ty p***o, no, tak to tak budou brikule, ale no. Když se má? No to už jsou tak tři, vole, co nic domaj. Ne, no, no, nemoc se rozlízla. Nemoc se rozlezla, už po CMTSku, vole. Jaká? Moc je klasik. To je nemoc, jo? Taktika. No to já nevím. Ten next level taktik. Záleží z jakého pohledu se na to díváš. Tak to bylo hodně smarty, p***. Jak dlouho nad tím přemýšlel, ty peče. Yeah. Ojej, ojej. Kámo, v klidu, ne? Zubí armády. Hej! No, co teď? Kamo, v klidu, ne? Jsem dává Biga podle mě pusta. No jako, já třeba na ně mám volhej, víš co, ale já se já řeš. To je prapo to nekdo větí, dej mi smrt. Apple, čo? Proč nemůžu hitnout? Bradě na bol. On ti dá roll. No co byl? Nic. Kamo, dobrý. Jde se p***. No. Tohle můj klač.
A MKček byla ta. Ten největší klač, kámo, za pomoci bangru. No a Goodman taky to věl vlastně, že jo. Ty se fajíš proti kránovi, jsme to nebude dělat. Ty p***, co mi dával. No. Nedochází shield jako. On má spaser podle mě. To je tady teďka co? Tak teď jsem zahal persikla. No, kde jako? Dole je, on je ti kouně, on je ti kouně. Ne, no ale tak ten druhý, že jo? To je jedno, je p***. Chodí toho prvního, že jo? Myslím, tenhle podle mě už nemá shieldy, vole. No fajn ti ty kouta potřeba. No v kouně není, vole, no. On je ti druhý. No tam taky není. Vidím ho tam, vidím ho tam. On flankuje. Ne. Neutekl náhodou do k***a, ale že? No, tě jde do zad. Nebo tě podkupává. Tady bych přišel ti Edge v plodě. Chci o tebe vydej movinka, to první. Ježiš, on vyleze z nějakých pozas... Vydám všechno, to je prostě Benji. On tam je! Já jsi prvě, on nemůže mít mat už. Nepočne ten druhý skon, ti říkám. On se tak naklání k tomu monitoru ty k***a. Aby ho přesně viděl, tak hraje simple. Počkej, ale bacha na to druhý zase. No, Kálo! Třeba, to je těžký kalibr. Protože nebudu fightě, ještě to prohráš. No já vím, to bude jenom bait. To je na zlatení nepřítela. Ach jo. A ten druhý už jako zrotoval nebo? Ne, já čekám půl hodiny na to, až mě pomůže. Ty že to je taktická válka, to dá. Kámo, jako, nevím no, můžeme to přestává bavit docela. A mám pocit, že to stejně lůznu, protože jsou úplně f***. To je jak ustalím grazi tohle. Jej, cílej. Jako ten týpek mě debil v fightě pode mnou. Jako dochází ti munice pomalu. Tak dneska bych byl u kursku, vole. Češkovi a prohráli na munici. Takže že on je tak na kámo ti říkám. On to fakt udělal, čo? On to... No, nevíš tě? Hej, Buzer, zkusí jít pro moji kartu, já tam bude loot, vole, na mě, a i shieldy. Kamo, já jsem na hit s Karem. Nejseš, vole, halo. No, na dálku ne, možná, ne. Dobrý. On to podkope celý. Kam on to celý podkope? Míňa. Nemůžu, počkej, mám fu. Nemáš. Aha, počkej, já jsem vlastně měl full. No, ty jsi zase co máš za sebe. Co to je za fu? Jako to je v p***. To jsem teď hard choknul těma míňama, ale. Tady ještě něco musí být. Persi, oh, vlastně jo. No, na Persi, na kartě budu. Mám vzít out? On je možná lepší. No jo, těkru to tam, to je dva. On prostě skrze ty kundy. Nemám. Já musíš tarpovat, máš tady udělaný tarp, pojde. Však já chry. O, dělej, a to nemusí být. Jako, to byl free kill, no. Nemo bim to, auko. No, napinu mám movinga tohle. No way. On je neomylné. No. Já jsem nác, p***o! 30 kilo! 30 bomba! 30 bomba!